Nikdy jsme si nemysleli, že by se naše představení Solo pro lou mohlo hrát v Číně. Proto, když ředitelé divadelního festivalu Wen Hui a Wu Wenguang nás oslovili a řekli, že toto představení je důležité pro inspiraci čínského nezávislého divadla, vzali jsme to jako výzvu. Cesta do Pekingu ovšem není levná záležitost. Pořadatelé nám mohou poskytnout pouze ubytování v soukromí, ale na dopravu si musíme zajistit peníze sami. Máme už 1/3. Pomozte nám získat zbytek. Tady jsem napsala Jana. Jak se jmenujete vy? Chcete taky takové tričko? Podpořte nás.